V sobotu na sále Trixie půjdou nadále. S formou pěkně nahoru. Nemají žádnou závodu. V soutěžích se ukázali, jak jim pěkně hrají svaly. Jak to všechno krásně umí, porodkyně na ně čumí. Tak kdo dělá mažoretky, nemá vůbec žádné pletky, protože se nenudí, ostý jich nezahodí. Nemají čas na blbosti, musí makat, jsou tu hosti. Na sále je teploučko, holky jedou jábločko, jen ať jim to takto běží, dělají slávu, hodně těží. Těží z toho úspěchu, nedělají neplechu. Jsou to holky šikovné, sestavy ohromné. To je dobře, jen tak dál. Dál bude zas plný sál. 3krát hurá Tršicím, máme Trixie, jistě, máme plyn. Z toho plynu neuberem, ba naopak přidáme. Soupeřkám to nandáme. Trixie, to je značka skvělá, prodávat ji je potřeba. Proto taky v novém roce přejem Trixie super ruce, aby krásně točili a soupeřky předčili. Hej, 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 Trixie, it's okay. Wow. Jsem vymyslel básničku na včerejší akci. Vánoční večírek. V Tršicích na sále bylo super finále. V finále večírku mažoretek tatínku. Večírek byl vydařený, tančili naše ženy. Ženy krásně tančily, davy se jen vlnily. Opakovat znělo sále. Holky jedem i s tím málem. Co v nás ještě zůstalo? Všechno se to prodalo. Byli jste však úžasné, mladší, starší. Překrásné, překrásné to vystoupení. Nestoupíte v zapomnění. A naopak příště pronajmeme hřiště. Aby davy viděli, jak jsme se zadrozili. Proto Trixie věčnou slávu pijme. A v novém roce novou sílu dejme. Hej, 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 Trixie, it's okay.